Ahoj všichni, vítejte na mém kanálu. Řekli jsme si, že si ukážeme i velká auta, tak dneska jsme tady v garáži, podíváme se, jaký jsou tady poklady. Připravil jsem si na vás tričko. Vy jste viděli, že jsem z roku 1970 z Československa. No a buď je zima jak svině, nebo fuče jak svině. Tak dneska je zima jak svině a fuče jak svině. Tak to musíme nějak vydržet. Jsem rád, že se koukáte. Vítejte všichni. Jako první nakoukneme do této garáže. Co tady máme? Krásná Lada 1500 VAS 2103 z roku 1975. Vidíte ještě ten krásný nápis Žiguli v azbuce. To je prostě nádhera. Jdeme dál. Tady je druhá Lada 1500 VAS 2103, tato je z roku 1977. Tady máme jednu 16-stovku, což je VAS 2106 z roku 1978, taky v té královské modři. No a tady poslední, tady je krásný kousek taky. 15-stovka 2103 z roku 1978 v krásné červené s nájezdem 20 000 km. Auto, které má dodnes ještě exportní nálepky, když se podíváte, nádhera. Voní novotou, škoda, že se nedá taky na telefonu něco očuchat, abyste to cítili. Tak ještě tady pohled. No a dneska se s nějakým projedem. Všechny čtyři dnes nevyzkoušíme, protože jsem vzal jenom jednu baterku, takže hodíme jednu baterku, projedeme jedno autíno. A já si myslím, že bych projel to nejstarší, protože to je největší stylovka. To je vlastně auto, který je v podstatě ještě sestaveno částečně pod italským dohledem. Tak zavřem to tady. No a tohleto zkusíme dneska vytáhnout ven. Tak mi poradili mi kamarádi, že je to zajímavý, že lidi rádi koukají na to, jak se věci dělají z pohledu těch, kteří je dělají. No tak budeme doufat, že je takhle dobře uvidíte. Tak, přitáhneme desítkou objímku. Šup. Tak, to je plus pol. Vlast tam. Trošku zima, tak to není na ty ruce úplně optimální. Tak, tady dáme minus pol. Šup. Tak. Zatáhneme, ať nám baterka nechodí po autě. Si tady klidně necháme. Tady si utáhneme baterku. Tak, přepážku utáhneme. Au. Pokud teda nám nespadne, úplně dopryč. No, to je taky jako prd vidět. Tak. To je Amerika, ne, to není Amerika, to je ruský. Tak, takže ještě druhou díru. Tak, říkám, bude zima jak svině, nebo fuči jak svině, nebo v obě dohromady. Tak dneska je to tak nějak na půl. Tak, jsem si musel vzít prošívanou bundu, protože bych jinak zmrznul. Takže, obejdeme auto. Nacupujeme benzín. Tak, dobrý. Pouchnem. No a jedem, ne? Řiz. Hraná. Teď se pokusíme auto nastartovat. Stojí tady od října. Takže uvidíme, jak moc se mu bude chtít. Jsou trošku podfouknutý kola. To je daný tím,
že to prostě uniká. Vidíte, kufr, v kufru relativně pořádek. To je membrána do palivového čerpadla, protože to odchází. Dneska je benzín brutální shit, protože dneska v benzínu se pořád objevuje řepkový olej, ten leptá gumu. Takže bohužel já vyměním palivovou membránu i někdy i několikrát za rok. Teď jsem se díval, že to je nějaký hovno před garáží, tak doufám, že to hovno nevyšlápnu. Tak, tady vidíte stylový, dobový, krásný. Ano, už se vidět, že ten plast člověk nechce zase sílu. Made in Čekoslovákia, krásný starý manometr z 80. nebo možná 70. let. To se můžeme podívat, z jakých let to je. Pokud z toho dostaneme ten návod, tak si odložím. Dostanem. Takže Prema. A. Podívejme se na to. Barum. Národní podnik Gottwaldov 17. září 1984 Chirana. Vidíte krásný manuál napsaný strojem. No a prodaný v Gottwaldově, což je město, které dnes už pod tímto názvem neexistuje. Pamětníci vědí, že Gottwaldov se v té době jmenovalo město Zlín. Takhle krásně oni měli potřebu ty věci řešit i přejmenovat název města, asi jim to vadilo, protože Baťův Zlín. Tak, takže motto Mano. Lékárnička, tady moderní, tamhle dobová. Vidíte, krásná plechová dobová lékárna Autosanitas, která v té době, co to znamená, bojím otevřít, co tam bude, co na mě vykl... Yeah. 30. prosince 1977, autolekárnička, korun československý 42. No tak se na to podívejte. Národní podnik Veverská Bítiška, rok výroby 1977. Moment, já to tady nechci moc rozdělat, protože tady strašně fučí. Rok výroby 1977, rok výroby 1977. Máme tady originální lékárničku z roku 1977, zdravotnické zásobování, oborový podnik Praha 1, Nové Město na Poříči 17. Tak to je přesně 45 let. 45 let stará lékárnička, podívejte, jako nová. Dál tady máme ten trouhelník. Tak ani se mi to taky nechce vytahovat, taky starý, historický, kvalitní, s jeklem na postavení, stavět ho teď nebudem, mám zmrzlý ruce, takže jdeme na start, víc tady toho není, já mám těm autům strašně moc dobových věcí, které zůstaly z té pozůstalosti těch lidí, i tady, když se podíváme, máme expediční lístek, auta, zapčásti, to jsou zapásné části, čili náhradní díly, made in USSR. Já samozřejmě jako člověk, který vyrostl na ruštině, jsem z ruštiny maturoval, takže vám to klidu přečtu v té azbuce. Detail, nomer, čili číslo toho dílu. Razmírna je grupa, což je velikostní skupina. Upakováno, to je zabaleno. Kdy? Bohužel už datum je tedy úplně nečitelný. Akorát tady vidíme SSSR, data upakovky, jo, což je datum zabalení, a je tady 21.6.1975. Takže v té době pro toto auto přibyly nějaké náhradní díly, byly dodány nějaké náhradní díly a tehdy se to tak dělalo, bylo vloženo vlastně sem, tady za ten příčník, protože tehdy bylo důležité ty věci sledovat, protože ty auta měly nějaký kilometrický a časový proběh. Takže zavřeme zadní kapotu. Tyhle věci vyžadují všechny trošku nějakou sílu. Vidíte všecko v chromu. No a pustíme se do startu. Tak, jestli najdeme klíče. A jdem.
Tak, pozor na kameru. Tak, kamera kameří. Tak, je tu zima. Tak, tyhle auta se startují tak, se omlouvám, že posmrkuju, to se dá s tím dělat jenom málo, že tady taková kosa, tady mě vidíte, jo, to mě to rozhodilo pěšinku, ta náhlavní souprava. Takže, tato auta se startují tak, že se musí startovat ještě s takzvaným sytičem, i když Žigulík neměl sytič, měl přívěru vzduchu. Takže, spínací skříňka na Porsche, vlevo od volantu, zkontrolujeme vyřazení na neutrál, zapnu zapalování, vytáhnu přívěru vzduchu, která mě umožní start, tady se mi k tomu rožnou kontrolky a bez plynu startuju. Tak, trošku načerpám na plynovém pedálu. No, a vidíte. Ruský auto po půl roce a jede. Dívejte, po půl roce jsme chytli na první dobrou studený ruský odchov. Trošku mu přidáme, no a jedem zpátečka, zatlačí do kulisy, zpátky. Tak je to stuhlý, no a couváme ven. Slyšíte ten motor přede jako kočka. Po půl roce stání a v kose, jo, v kose. Dívejte, jak mu to jde. Tak, jsme venku. Tak, zkontrolujeme brzdu, že není přischlá. Dobrý, vyřadíme na neutrál. Tak, tady klasická záležitost, tady benzínová ručička, vidíte, jak tady lítá zleva doprava, to prostě je špatné odrušení plus pólu. Takže, naše krásná azbuka, benzín, vada, maslo. Takže benzín, voda, olej, maslo není maslo, ale máslo, ale to olej. Vada, jediný, co je tady napsaný v latince, jsou ty stupně Celsia. Potom tedy tady vidíme km/č, kilometr v čas, čili kilometr za hodinu. Krásný hodiny, který mám odpojený, protože kdybych je měl připojený, tak se mi vybíjejí baterky. Tak, otevírací okýnko na trojúhelníčku a tady jedna klasika. To člověka vždycky potěší. Ta druhá klička, ta uletěla, protože to je přilepeno nějakým vodním sklem. Musím to přilepit. Dneska se s tím odtrahovat nebudu. To je práce na léto. No a co teda nás čeká teď? Takže máme nastartováno. Vidíte volant jak v ponorce. Můžete mít na to páku několik kilometrů čtverečních. My zavřeme garáže a půjdeme se s autem projet. Ještě si ho trošku obejdem. Tak, otevřeme si kapotku a rychlovka. Vidíte na tehdejší dobu poměrně luxusní provedení. Rok 1975, sedadla v kožence, klasické pásy. A projdeme si auto, až se s ním rozjedem.